Jde o syna české herečky Jiřiny Štěpničkové a profesora kreslení ze Strakonic Jana Samce, za kterého se Jiřina Štěpničková provdala krátce před synovým narozením. Místem svého narození získal anglické občanství a při křtu pět jmén. Jiří Jan Jaroslav Martin Otto. Po ukončení studií na Pražské Damu v roce 1969 působil nejprve v Klicperově divadle v Hradci Králové, do roku 1972, odkud přešel do Státního divadla v Brně. Od roku 1974 je členem činohry Národního divadla v Praze. Hraje rovněž v českých filmech a v televizi. Připomeňme například tendenční pětidílný seriál Gottwald z roku 1986 nebo v současné době velmi populární seriál Vyprávěj, kde vystupuje v roli Radka Krásy. Také se úspěšně věnuje dabingu a jeho hlasem u nás promlouvá například herec Harrison Ford, Michael Douglas, Steven Seagal nebo Gerard Depardieu.